trenéři Dřevíčské lávky, pivovar Holba, Rudolfnek, Has Skákací hrad, Hasičská vzájemná pojišťovna, Reality Rojkovič, CDS Náchod, Čiko Import, Tarpa Jindřich Šimek, Město Hronov, Tamadex, Autokemp Velký Dřevíč, Tortary, Movis Karel Jára, Autoletík František Hnušek, Alien Technik, Pila Švorčík, Elektrošprejňák, Ladislav Štyrán, Hašpur, Zelinář, byl jsem rozhozený ještě, než jsem na to najel. Martin Nosek, Bezedos, Bratislava Pila Velkové, Motokáry Vamrnic, Náchodský swing, Hit Radio Magic, Rodinné pasy, Echo, Náchodský deník, Okolo Hradce, Studio Pulton, Michal Martinec, Kapitán Pavel Lukavský, Aeroklub Hronov, Trio Sokol Velký Dřevíč, občerstvení na příští Police nad Žmetují, Základní škola Police nad Žmetují, SDH Meziměstí, Remu Elektra Jaroměř, Lanová dráha Černá Hora, dopravní značení Náchod a hlavní partner Sarmín. Zatímco jste zvyslechli poděkování našim partnerům, tak se Martin rozběhl a za pinkového aparatu opravdu panicky, i když teď už tedy nabral systém. To může být jiná pověda pro soutěžící. Tak je pravda, že jsme si tady to povídali, říkal, že už moc dobře ví, jak to mají hlodavci, když jim dáte. To je zvolila jiný způsob a vůbec si nebude špatně. Když nad tím tak přemýšlím, co všechno jsou ochotní dospělí udělat pro to, aby se pobavili. Ale to je sympatické, protože daleko víc z vás je tady dnes jako pasivní diváctvo.